Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Srdečně vás vítám na dnešní vernisáži výstavy, kterou jsme připravili u příležitosti 95 let od slavnostního otevření Domu umění. Této krásné budovy, která je pro nás domovem a současně prostorem pro téměř všechny aktivity vůči veřejnosti, které provozujeme v rámci Galerie výtvarného umění v Ostravě. Tato budova vznikla jako občanská iniciativa za potřeby umění milovné veřejnosti, která toužila po novém stánku, kde by bylo možné prezentovat výstavy významných českých umělců, ale také prezentovat významný dar ostravského stavitele Františka Jurečky, který daroval galerii a dal do vínku Domu umění bohatou sbírkovou kolekci. V rámci tohoto výročí vám zpřístupníme jak fyzicky, tak v rámci nejrůznějších online pořadů rekonstrukci, virtuální rekonstrukci Jurečkovy obrazárny. Současně vám představíme komentovanou prohlídku Domem umění a uvedeme další nabídky jako virtualizaci Bílého stínu s bohatými sbírkami, které pro tento projekt přístavby Domu umění připravujeme, které zpřístupní nejenom historii, současnost, ale i budoucnost galerie ve formě přístavby Bílého stínu. Jsem přesvědčen, že tato dlouholetá, 95-letá historie je pro nás velkým závazkem, aby jsme rozvíjeli odkaz zakladatelů galerie Františka Jurečky a Alojze Sprušila. Jsem velmi rád, že na těchto rozvojových plánech se podílí významným způsobem Moravskoslezský kraj a tímto předávám také slovo náměstkovi hejtmana Moravskoslezského kraje Lukáši Curilovi. Dům umění v Ostravě slaví 95 let. Už tak dlouhou dobu tento puristický architektonický skvost zdobí Moravskoslezskou metropoli. Svým nadčasovým a technologicko-revolučním řešením patří stále mezi nejlepší galerijní prostory v České republice. Moravskoslezský kraj jako vlastní budovy v posledních letech investoval nemalé finanční prostředky do rekonstrukce a rozvoje tohoto skvostu. Opravili jsme sklepní prostory, renovovali parkety, instalovali klimatizaci a udělala se generální oprava střechy. Galerie výtvarného umění při této příležitosti připravila speciální program, včetně volného vstupu či komentované prohlídky budovy. Přeji Domu umění a všem jeho návštěvníkům mnoho dalších tvůrčích a uměleckých let. Krásný podvečer, dámy a pánové. Vítám vás na zahájení vernisáže výstavy Kreseb ze sbírky Františka Jurečka. A ráda bych vás přivítala hned na začátku v tomto prostoru grafického kabinetu přímo v Domě umění. Co říct na začátek, kdo byl František Jureček? Významný ostravský stavitel, ale zároveň i sběratel uměleckých děl. A tomuto koníčku propadl pravděpodobně díky svému blízkému příteli Alojzi Sprušilovi, který byl taktéž sběratelem, a tito dva přátelé měli o svůj velký sen vytvořit v Ostravě Dům umění, pavilon, kde by se konaly pravidelné výstavy. Tento sen se jim stal skutečností 13. května roku 1926, takže na den přesně před 95 lety. Bohužel ale František Jureček se už toho 13. května roku 1926 nedožil. Zemřel v říjnu v roce 1925, ale ještě předtím udělal krásné lidské gesto. Svoji sbírku, která v té době čítala více než 120 akvizic, věnoval spolku pro výstavbu a udržování výstavního pavilonu v Moravské Ostravě. A tento dar my dodneška vlastně tady opatrujeme, hýčkáme ho a snažíme se vám ho postupně představovat. Dokladem toho je i tahle ta výstava, která se zabývá kresbami a kvaši právě ze sbírky Františka Jurečka. František Jureček miloval hlavně umění 19. století, proto se v jeho sbírce objevuje tvorba Mikuláše Alše, ale i Navrátila, rodiny Mánesů, ale z té novější generace například i Felixe Jenevajna, Hanuše Schweigera, Jana Preisslera,
Musím ale zmínit i autory, kteří jsou blíž našemu regionu, jako byl František Ondrůšek nebo Bohumír Jaroněk. Jeho sbírka v podstatě byla známa nejen na Ostravsku, ale i celé republikově, protože už v roce 1922 se o ní zmiňuje František Táborský v Národních listech, kde opravdu adresně mluví o tom, jaké skvosty se ve sbírce Františka Jurečka objevují a apeluje na to, aby v Ostravě vznikl Dům umění, což se taky opravdu stalo. Byla to v podstatě jediná podmínka Františka Jurečka, on totiž víme, chtěl stáří strávit v Praze a svoji sbírku původně zamýšlel odkázat současné Národní galerii. Ale protože se Ostravě podařilo vybudovat Dům umění, tak tuto sbírku odkázal Ostravě s přáním, aby umění předával dalším generacím, lidem žijícím na Ostravsku, kteří ten život neměli nikdy jednoduchý a neměli ani dostatek financí k tomu, aby si vlastní umělecká díla mohli pořizovat do svých domácností. Takže snažil se tuto svoji sbírku dát k dispozici všem, kteří o ní měli zájem a tak předávat lásku k umění i dalším generacím. A my mu za to dodatečně moc děkujeme a jsme rádi, že tato jeho sbírka odstartovala celou dlouhodobou genezi 95 let i Galerii výtvarného umění v Ostravě.